Dámy a pánové, z Markéty Konvičkové bude Aretha Franklin. Vyjede výtahem a zůstanou opatrnější. To je neskutečný. Tak to je bomba. To je mámace. To je cukráška. Dala bych si pancake. See what you do to me. You better think about what you're trying to do to me. And I think that you're not gonna let yourself be free. Oh, freedom, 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 yeah, freedom. Right now, freedom, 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 yeah, freedom. Right now, hey, think about it. You think about it. Ain't nothing you could do. People losing my way, be careful what don't lose you. Yeah, think about trying to hurt me. Think, Michael, let's set me free. You need me, and I need you. Without each other, there ain't nothing you can do. Hey, hey, think about it, baby. Involve now, think about it right now. Yeah, freedom. Gonna change, but I'm not in more things I don't. Yeah, think about what I do to me. Yeah, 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 think I go let you set me free. You need me, and I need you. But I'll be just ain't nothing you can do. Hey, yeah, think about it, baby. To the bottom now, think about it right now. Yeah, but easy. Markéta Konvičková jako Aretha Franklin. To teda bylo, myslím, že předsedu si rozbrečila. Asi nejsem jistý vůbec teda. Já jsem si vzpomněl na film E.T., jak jsem tak rád se na to díval. To vůbec nebylo s tím nic společného. Ne, to bylo teda jako báječný. Mně to trochu přišlo, jako hrozně mi připomínáš takovou jako kuchařku z mého dětství, jo. Teda jedině ne tou barvou toho obličeje, ale jinak jako celé to vystoupení to vypadalo jako, že prostě ty kuchařky v naší jídelně prostě začaly zpívat. Akorát jim tam musel bouchnout nějaký guláš. I vy? Čílku. No co, no, ale to je prostě hrozně zvláštní, to je taková energická pozitivní píseň a normálně fakt asi po půl minutě já jsem slzela, nešlo to vydržet. Ale to je prostě dojetí tou krásou a tím, jak jsi strašně dobrá. Markétko, tak kromě toho, že to bylo tvoje nejlepší vystoupení, děkuji, tak já jenom bych chtěla zopakovat, že kromě toho, že jsi zpívala prostě fakt jako Aretha, zpívala jsi strašně dobře, to vůbec nepatří sem na zemi, jak ty zpíváš. Tak ale vůbec je to jedno. To není proto, že jsi zpěvačka, to je i proto, že ty jsi fakt skvělá herečka. To je takový obrovský talent a je to nepopsatelný. Já vůbec nedošly slova, já nemám co říct. Byla jsem naprosto dokonalá. Děkujeme, Janku. To je Písnička z mýho zamilovaného filmu Blues Brothers. Aha. A i v té dvojce se objeví Aretha a znova je to prostě nejlepší místo toho filmu. A tady to bylo prostě něco tak dokonalého a já pořád koukám, mě přitahou ty tvoje bačkurky s tou bambulí, to je prostě ještě něco kvůli tomu. Já myslím, že to je ten důvod, proč předseda Bridge. Já, jak se na to díl dívám, tak už taky začínám natahovat. I ty bambulky to jsou, ano. Děkujeme. Petře. Já to lehonce jenom na začátek shodím. Když jste se, Markéto, objevila, tak jste mi někoho připomínala. Pak jsem na to přišel, mně to přišlo jako Helu z Ordinace v Růžové zahradě, který bouchly kamna. Ale teďka vážně, ve mně bouchly obrovské emoce, protože vy jste chameleon, já vás sleduju celou dobu, máte úžasné podoby, ale pozor, nejenom podoby, všechno bylo přesně, já jsem byl normálně v tom videoklipu, vy jste to všechno okoukala a jako detailista jsem byl nesmírně šťastný. Obrovská energie, obrovská show, zasmál jsem se a jsem se dojal. To bych jsem tady chtěl mít. Děkuju. Děkujeme. No tak pojď. Ano tak. Tak nám něco řekni. Ty. Pojď do mě, ale s tou můj vyhraná. Pojď ty plačko, řekni něco. Markétko, kolik je ti let? 22. No, já jsem viděl nějaký koncert, ty to budeš znát určitě, Janku, ty jsi tam i byl možná. Takový ty, jako divas, takový ty, jako divy, jo? Jako ženy, Američanky zpívaly, že ano. A, no tak tam jsem nebyl. No, a na konci toho pořadu zpívala, myslím, Céline Dion a Maria Carey, perfektní, a potom vlítla babička, Aretha Franklin, já jsem skoro skočil do té televize. Já jsem říkal, jak tahle ta 22letá holka z Ostravy, ta blondýnečka, jak to udělá? Normálně geniál. Děkuju. Geniální. Děkujeme. Geniál. Markéta Konvičková jako Aretha Franklin. Více videí zdarma na NovaPlus.cz.